Problémy na silnicích mají motoristé po celém území Česka. Řidiči na namrzlých a zasněžených silnicích způsobují řadu nehod, například mezi obcemi Litětiny a Horní Roveň na Pardubicku došlo ještě před Štědrým dnem k tragické dopravní nehodě. Střetl se zde nákladní automobil s cyklistkou. 65-letá žena na místě zemřela. Podle svědků jela žena z nákupu v místním obchodě. Na kluzce vozovce pokryté sněhem se smekla a spadla nákladnímu autu přímo pod kola. A další, tentokrát 50-letá chodkyně, přišla o život po svátcích u Valů na Přeloučsku. Ani tady neměl na namrzlé vozovce řidič Peugeotu příliš šancí tragédii zabránit. Spousta lidí během vánočních svátků v Pardubickém kraji zjistila, že lékařská pohotovost má opět nové sídlo, teď už snad definitivní. Najdete ji na konci ulice Erno Košťála na Pardubické Dubině, v budově domova důchodců. Od nového roku se tady navíc mění ordinační hodiny. Ve všední dny bude pohotovost sloužit od 14 do 22 hodin. Během svátků a o víkendech pak od 10 do 22 hodin. Samolepky Borkovec, CZ.